Ahoj, vítá vás filmová sedmička. Možná se divíte, jak to, že na kanálu Perla v láhvi vychází video od filmové sedmičky. Je to díky skvělé spolupráci mezi našimi kanály. Jak my, tak Perla jsme vytvořili video, akorát to naše vyšlo tady a Perly zase u nás. Pokud neznáte náš kanál, můžete si ho po shlédnutí tohoto videa najít a podívat se na naše zajímavá filmová videa. Odkaz najdete v popisku. Doufáme, že se vám dnešní video bude líbit, jelikož jsme pro vás připravili téma, jenže zde rozebíráno velmi často. Jedná se o herce ze série o Pirátech z Karibiku a filmech, kde se mimo jiné objevili. Tak pojďme na to. Jack Davenport. Jack, pro kterého byla role snoubence Elizabeth Swannové asi nejznámější role, se mimo prvního dílu objevil i v dalších dvou pokračováních a stal se tak jedním z hlavních pilířů příběhu. Jack sice nikdy nezískal tak populární roli, jako byl James Norrington, ale i přesto se již stačil objevit ve spoustě snímcích a televizních seriálech. Malou, avšak skvělou roli dostal dokonce i v populárním Kingsmanovi, kde se zahrál agenta Lancelota, jenž se pokusí osvobodit uneseného profesora Arnolda. V roce 2019, aby těch pirátů nebylo málo, se objevil v oblíbeném hudebním snímku Piráti na vlnách, kde se snaží ukončit pirátské vysílání a za zmínku stojí určitě i film s názvem Talentovaný pan Ripley. V těchto všech snímcích hrál však Jack pouze vedlejší role a i přesto, že byly pro snímek často důležité, tak více se mu dařilo na televizních obrazovkách. Zahrál si totiž jednu z hlavních rolí v seriálu Flash Forward, známém pod názvem Vzpomínka na budoucnost. Ten sice nabídl pouhých 22 epizod, ale kvalitou se držel vždy nahoře. Další významná role přišla v muzikálovém seriálu Smash, jenž se dočkal také přívětivých reakcí. Bohužel ve filmu jsme ho mohli vidět naposledy v roce 2017 ve snímku Svatba na divoko a zatím není v dohledu žádný další film s účastí Jacka Davenporta. Keira Knightley. Tuto britskou herečku netřeba představovat. Pro Keiru byla role Elizabeth jistě zásadní a účinkování v kasovním trháku, jakým byli Piráti z Karibiku, ji nasměrovalo do světa Hollywoodu, avšak jejím prvním průlomem byl snímek Bluffu jako Beckham, což je sice průměrná komedie, ale v USA a ve Velké Británii slavila úspěch a díky ní se mohla Keira objevit právě v Pirátech. Málo kdo také ví, že se objevila i ve Hvězdných válkách, a to v první epizodě, kde si zahrála Sabé, dvorní dámu a dvojnici Padmé. Nejvíce se však herečce dařilo po prvním díle Pirátů z Karibiku, když se ve stejném roce objevila ve velmi populárním filmu Láska nebeská. O dva roky později následovala hlavní role ve sfilmované knize Pýcha a předsudek, za kterou získala nominaci na Oscara i Zlatý glób. Keiře se filmy podle knih zalíbily a tak jsme ji poté mohli zahlédnout ještě ve skvělých snímcích, jako je Pokání, Vévodkyně nebo třeba Anna Karenina. Do budoucna by se také měla objevit v dalším historickém snímku, a to Kateřina Veliká. Na závěr musíme zmínit ještě skvělý snímek Kód Enigmy, kde se objevila po boku Benedicta Cumberbatche a opět získala nominaci na Oscara i Globy. Kevin McNally. Již třetí účastník dnešního žebříčku, jenž se narodil na britských ostrovech a rozhodně ne poslední. Kevin McNally je nám znám především jako sympatický pobočník Jacka Sparrowa Gibbs a jako jeden z mála se objevil ve všech dosavadních dílech. Krom Pirátů jsme Kevina však mohli vidět i v zajímavém snímku Valkýra s Tomem Cruisem v hlavní roli. Zde si zahrál historickou postavu Karla Gordelera. Dalším zajímavým počinem bylo opět stvárnění skutečné osobnosti, ale tentokrát se jednalo o komedii Johnny English, zde se objevil jako britský politik Gordon Brown. Debitem na stříbrném plátně byla však pro Kevina malá role v bondovském snímku Agent, který mě miloval, kde si jako ještě mladý muž zahrál jednoho z námořníků v úvodní scéně. Schválně nám do komentářů napište, jestli jste si ho vůbec všimli. I přes spousty snímků se Kevin angažuje hlavně v televizních seriálech. Vidět jsme ho mohli například v populárních Lovcích duchů, jako Orvilla ve Vraždách v Midsummeru, v Panství Downtown a nebo třeba i v Koruně. Jeffrey Rush. Dalším zástupcem členů, jenž se zvládli objevit ve všech pěti dílech o Pirátech z Karibiku, je australský herec Jeffrey Rush. Jeffrey byl dlouhá léta populárním divadelním hercem v jeho rodné Austrálii, ale až ve svých 45 letech se podíval na plátna kin, a to ve filmu Záře, kde skutečně zazářil a rozjel tak nabitou filmovou kariéru.
Dokonce za svou roli získal Oscara za nejlepšího herce roku. A když už mluvíme o Oscarech, musíme zároveň zmínit jeho účast ve skvělém filmu Králova řeč, kde se opět dočkal nominace. Dalšími skvělými rolemi se mohl jako herec blízknout ve snímku Královna Alžběta jakožto Sir Francis nebo také ve filmu Zlodějka knih jako Hans Hubermann. Krom těchto počinů Jeffrey také párkrát stvárnil historickou osobnost. V roce 2002 ve filmu Frida byla jeho role bolševický revolucionář Lev Trockij a v roce 2017 si zahrál samotného Alberta Einsteina v televizním seriálu Genius. I přes svůj vysoký věk je herec stále aktivní a naposledy jsme ho mohli vidět v krásně zpracovaném Chlapci a pelikánovi. Orlando Bloom. Na třetí pozici je herec, jenž se také proslavil ještě před Piráty z Karibiku, avšak oproti Jeffreymu z Orlanda se stala světová megastar už v mladém věku. Oproti většině zúčastněných, Bloomova životní role nebyla Will Turner, ale Legolas ve veleúspěšném Pánovi prstenů. Zde si zahrál jednu z ústředních rolí a objevil se ve všech dílech trilogie. O 10 let později si svou roli zopakoval v novém Hobbitovi, a to i přesto, že se postava Legolase vůbec v knize o Hobbitovi neobjevovala. Ještě předtím si však svůj debut odbyl ve vynikajícím snímku Černý jestřáb sestřelen, kde stvárnil jednoho ze členů armády Toda. Výborný start kariéry pokračoval i v roce 2014, když se objevil ve filmu Troja. Na své úspěchy navázali o rok později v Království nebeském, kdy za tuto roli dostal ocenění diváků při předávání evropských filmových cen. Bloomovy historické snímky sedí a tak se mimo jiné objevil i ve Třech mušketýrech z roku 2011, ti však nebyly kritiky dobře přijati, ale i tak si na film rádi zašly rodiny s dětmi. Momentálně se herec věnuje seriálu Carnival Row, jenž běží na streamovací platformě od Amazonu a většina děje se natáčí v České republice. Mackenzie Crook a Lee Ehrenberg. I přesto, že se nejedná o největší hvězdy filmu, tuto komickou dvojici jsme zkrátka museli zařadit. Sice se Crook s Ehrenbergem již nikdy společně mimo Piráty na plátně nepotkali, ale oba dva nadále pokračují ve své herecké kariéře. Začneme Mackenziem Crookem, ten je z dvojice totiž více produktivní a dalo by se říci i úspěšnější. Dokonce se dá mluvit o jedné z nejznámějších tváří britské komedie. Mackenzie původně začínal jako pódiový komik, ale jeho talentu si naštěstí všiml ředitel na škole, kam docházel, a díky tomu jsme ho mohli zahlédnout například v britském a původním Kanclu, jenž ho nejvíce před Piráty proslavil. Poté následovaly snímky jako Kupec benátský nebo Kletba bratří Grimmů. Za zmínku stojí určitě i role ve filmu Hledání země nezemě, kde se seznámil s Johnny Deppem, jenž ho později doporučil právě do Pirátů z Karibiku. Druhý zmiňovaný herec, Lee Ehrenberg, se ve filmu kromě Pirátů z Karibiku nijak zvláště neproslavil. Lee se zaměřuje spíše na seriály a tak jsme ho mohli zahlédnout například v 8. sérii Ženatý se závazky nebo třeba i v několika dílech Star Treku. Zde byste ho však kvůli masce určitě nepoznali. Jeho největším zářezem v seriálovém světě je však role Ray Pala v populárním Bylo nebylo s Jennifer Morrison v hlavní roli. Johnny Depp. Na první místo jsme nemohli zařadit nikoho jiného než hlavní postavu a všemi oblíbeného kapitána Jacka Sparrowa, respektive Johnnyho Deppa. Johnny to nemá v poslední době vůbec lehké. Jeho prohraný soud s bývalou ženou Amber Heard a následný vyhazov z kouzelnické série o fantastických zvířatech s člověkem silně zamává. Ale i přesto dokázal loni účinkovat v dobře natočeném snímku Minimata, kde opět rapidně změnil svou vizáž. O Deppovi jsme již vydali 2 videa, obě najdete na kanále Filmová sedmička, první se zaobírá zajímavostmi z jeho života a v druhém jsme se zaměřili na jeho 7 nejlepších filmů. Proto dnes nebudeme již zmiňovat ty, co se objevily v našem starším videu. Ohromně kvalitní spolupráci navázal Johnny se skvělým režisérem Timem Burtonem, jenž ho hojně obsazuje do svých filmů. I když jsme několik z nich do svého videa již zařadili, tak některé jenž stojí za zmínku, jako je například Alenka v říši divů, Ospalá díra nebo Sweeney Todd, se bohužel již nevešly. Mimo tuto spolupráci se také skutečně povedl snímek Čokoláda a nebo Četa z roku 1986. Doufáme, že vás náš výběr bavil a dozvěděli jste se něco nového. Pokud se vám video líbilo, na kanále Filmová sedmička najdete nespočet videí na podobná témata. Také nezapomeňte podpořit i našeho kolegu, kanál Perla v láhvi, ať můžeme společně růst.
Tímto vám děkujeme za pozornost a Perle za spolupráci a těšíme se na vás na našem kanále Vaše filmová sedmička.